vysílačky. Prosím tě, ty šaško, co to děláš? Hej, Karera! Toto video bylo natočeno na Tancuj, brácho, no. na šátni. Pustím ti nějaký čardák, no. Toto video, Boris, jedu, tancuj! toto video, počkejte, toto video bylo napsáno v českém režii na franské. Tancuj, ne? Všechno myšel Tancuj. z Bratislavy, zase si sebou důku a boci. Máma mi pekla bocky do roboty. Já to nemůžu. Tuha. Vypadáváte. Ty zpívej. Zpívej se mnou. Udělej mu dvojku. Počkej, vytáhnu ze skřínky varany a pozor, jo. Dneska jsem si koupil, Super blízko. dneska jsem si koupil 2 cigarety, tuhle mám na odpolečku, tuhle mám po 10, když postavím dřev. Tady mám kličky, to jsou brachovo, ty jsou mi veliké. Brachovo tohle a tenhle kokot mě fajčí doma. Jmenuje se Jiří Škuraná, má rád posilování. Vemte si ho, on je hodný. A má rád, když někoho veme do. Já jsem tím sexovala, brutálně dobrý. A teďka vám něco řekne pán opic. Přichází sem z planety opic. Má rád křečky a papavé raky. A dobrý den, pane Dunka. Rád papášisky. Nejlepší nosí Říkám mě vteřinu a dojdu se školníkem do té třídy a jdeme. Vůbec nevím. Pak tady ten mistr je úplně kokot. Včera jsem se s tím hádal, v 66. nosí kreatu jsem rád do sedačky a on mi povídal, že to pravda není. Já přijel z Arabie na Vebrodovi, zaparkoval s procesíma a já mi vždycky karate kouk. Kočka! Pes! Koza! Jaký jsi zhulený? Proberte ho! To máš ředitele, víš? Jiříku, nech toho! To děláš? Udrná. Děkuji, ti dokáže nahrávat minutu. Ne, víš co? Co vrátí? Má 3 minuty. To. Či já vždycky. Ne, Davide, máš strašně moc silný kosti. To je obakovo prsty. Ty král. Jsem na to 200 lidí. Já to nevím. Já se tě nezaplínu, nedělej. Fakt nemám plínu. Trejdo, já se opravím, já zítra dostanu, Jsem skoro, já zítra dostanu jedničku. Dáš mi tu facku, pán. more, jdu. Trejdo, já si ty fakt jde. Ať ti to koupí máma. Ale mama je v práci. Ať přijde k nám domů, já jí něco ukážu. Jo, a myslíš, More, přesně. Si jako věci neumí. more. Udělej, ale vy se prstlíku. Jdu se schovat. Nebude Zdi, pustit. nemám co, no. Posil se. No. Přestaň, dělej mě, nebo tě zmátím. Nemám rád, když se na mě někdo letí. Nebo ty si takhle. Ne, ta svačina ti čeho starší, víš co ty. Tak aby si jí neukous. To je blbec.